přečtu několik úseků z Božího slova. První z Římanům 12.18. Je-li možno, pokud to záleží na vás, žijte se všemi v pokoji. Efeským 2.13. Ale v Kristu Ježíši jste se nyní vy, kdysi vzdálení, stali blízkými pro Kristovu prolitou krev. Jan 14.27. Pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a neděsí. Jan 16.33. To jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale vzchopte se, já jsem přemohl svět. Guten Morgen. Dobré ráno. Ich freue mich, nach einem Jahr wieder bei euch zu sein. Těším se z toho, že tady mohu opět po roce být s vámi. Und ich habe mich auch über die Herausforderung gefreut, vor den Brüdern in Malenovice die letzten drei Tage zu sprechen. A také jsem se těšil z toho, z té výzvy, které jsem byl vystaven, abych v těch posledních třech dnech mluvil před bratry v Malenovicích. Das hat mir besondere Freude gemacht, über das wichtigste Thema zu sprechen. A to mi udělalo skutečně velkou radost, že jsem mohl mluvit o tom nejdůležitějším tématu. Und das wichtigste ist die Gemeinde Jesu. A to nejdůležitější je církev Ježíšova. Ihr seid hier auch Gemeinde Jesu. I vy jste tady, tvoříte církev Ježíšovu. Er ist der Herr. On je pánem. Er ist der Eigentümer. On je vlastníkem. Er ist die Gemeinde selber. On je samotnou církví. Und wenn wir Jesus lieben, a když milujeme Ježíše, dann müssen wir auch die Gemeinde lieben. Pak bychom měli milovat i církev. Es gehört zusammen. Patří to k sobě. Ich hoffe, dass ein Stück Bewegung, ein Stück Aufbruch entstanden ist. Věřím, že vznikne pohyb a proměna v této oblasti. Aber ich weiß, die Schritte gehen ganz, ganz langsam. Ale také vím, že je třeba dělat malé kručky a že je to často pomalé. Und jetzt bin ich hier. A teď jsem tady. Ich freue mich auch schon auf die Gemeinden, wo ich jedes Jahr bin, wie bei euch. A také se těším na ty sbory, které každý rok navštěvují, stejně jako ten váš. Und das Schöne an der Tagung war, a to pěkné na tom setkání bratří bylo, dass ich eine ganze Reihe Brüder schon kannte. Že už jsem celou řadu bratří znal. So angefangen mit Pavel, der da war. Takže můžu začít tady Pavlem, který tam byl. Und viele andere. A mnohé další. So viel auch einmal noch zu meinen Eindrücken. Takže tolik k mým počátečním dojmům. Ich habe Grüße. Mám pozdravy von meiner Gemeinde. Z našeho sboru. Sie haben mich gesegnet. Oni mě požehnali. Und sie haben für diese Tagung in Malenovice gebetet. A modlili se za to setkání bratří v Malenovicích. Und gestern war in unserer Gemeinde ein großes Musical. A včera byl v našem sboru v Německu velký muzikál. Kleines Musical, denn es haben die Kinder aufgeführt. Můžeme říct trochu malý, protože vlastně ho uváděli nebo vystupovali v něm děti. Und meine Frau hat mir gestern Abend gesagt. A moje žena mi včera večer řekla. Der Saal war voll. Sál byl plný. So ungefähr 400 Leute sind gekommen. Takže se sešlo asi 400 lidí. Viele Fremde. Spousta hostů. Viele Nachbarn. Sousedů. Es macht Freude, wenn wir so in unseren Stadtteil hinein wirken können. A nám to dělá radost, když můžeme působit v té naší městské čtvrti, kde máme sbor. Auch von meiner Frau herzliche Grüße. Také srdečné pozdravy od mé ženy. Ihr geht es genauso gut wie mir. A mě jí se daří stejně dobře jako mě. Aber so anstrengende Reise nach Tschechien und nach Polen, das ist nichts mehr für sie. Ale ta náročná cesta do Česka by už pro ní nebyla. Sie wird dieses Jahr 80 Jahre alt. Tento rok jí bude 80. Dafür ist sie noch super fit. Ale ještě stále fit. Aber trotzdem es wird manches enger. Ale něco samozřejmě přichází omezení. Ich merke das auch bei mir. Cítím to i na sobě. Ich habe jetzt heute ein weiteres wichtiges Thema mitgebracht. I dnes jsem přinesl další důležité téma. Ich möchte über Frieden mit euch nachdenken. Chtěl bych s vámi uvažovat o pokoji. Frieden hat viele Facetten. Pokoj má spoustu facet. Wir haben eine Jahreslosung bekommen. Dostali jsme takový slovo na rok. Psalm 34, Vers 15. Žalm 34, 15. verš. Suchet den Frieden.
Hledejte pokoj. Jagt dem Frieden nach. Vyhledávejte jej. Deutlicher kann der Herr es nicht ausdrücken. Zřetelněji to pán ani nemohl říct. Nicht nur suchen, ein hinterherjagen. Nejenom ho hledat, ale jít za ním. Es ist ein Wort, das mich das ganze Jahr begleitet. A to je slovo, které mě provázelo celý rok. Und wir müssen wissen, David hat es geschrieben. A měli bychom vědět, že to napsal David. Im Psalm 34. V žalmu 34. Und er befand sich in einer sehr gefährlichen Lebenssituation. A on se nacházel ve velmi nebezpečné životní situaci. Saul verfolgte ihn, wollte ihn töten. Saul jej pronásledoval a chtěl jej zabít. Er war auf der Flucht. Byl na útěku, David. Er kam zu dem König Abimelech. Dostal se až ke králi Abimelechovi. Und er hatte gegen Abimelech immer gekämpft und viele Philister getötet. A to byl král, proti kterému vždy bojoval a zabil také spoustu Pelištejců. Und jetzt war er ganz allein dort. A najednou tam byl David sám. Da hat er sich wahnsinnig gestellt. A tak se ze sebe udělal blázna. Ich weiß nicht, wie man das machen kann. Der Schaum lief ihm aus dem Mund. Nevím, jak to udělal, jestli mu šla pěna z úst, nevím. Wenn ich das jetzt versuchen wollte, würde mir nicht gelingen. Kdybych to teďka zkusil, tak by se mi to asi nepovedlo. Aber ihm ist es gelungen. Ale jemu se to povedlo. Und Abimelech sagte, was soll ich mit diesem verwirrten Kerl? Schafft ihn fort. A král Abimelech řekl, co s tím bláznem tady, pošlete jej pryč. In dieser Situation sagt er, suche den Frieden. A v této situaci vyslovil ta slova, hledejte pokoj. So schlimme Situation haben wir nicht. Takovou zlou situaci nemáme, jsme prožili. Alle nötig diesen Frieden zu suchen. Ale všichni máme tu potřebu hledat pokoj. Wir suchen ja alle. My totiž všichni hledáme. Aber was suchen wir? Ale co hledáme? Ich habe darüber nachgedacht. Přemýšlel jsem o tom. Suchen wir vielleicht das verlorene Schaf aus der Bibel? Hledáme snad tu ztracenou ovci, o které mluví Bible? Oder den verlorenen Groschen? A nebo tu ztracenou minci? Freuen wir, wenn es wiedergefunden haben? Těšíme se z toho, když ji znovu najdeme? Oder ist nicht viel mehr die Suche nach Erfolg? A nebo spíše hledáme úspěch? Die Suche nach Ansehen? A nebo uznání druhých? Die Suche danach, dass jeder uns gerne macht? Že toužíme potom, aby nás ostatní měli rádi? Die Suche nach Glück? Hledáme štěstí? Die Suche nach Gesundheit? Hledáme zdraví? Gibt so viele Dinge. To je tolik věcí, die uns ernsthaft beschäftigen. Které nás vážně zaměstnávají. Und ich habe manchmal das Gefühl, dass unsere Triebkraft, unsere Kraft, die uns treibt, a někdy mám ten pocit, že ta hnací síla, která žene náš život, ihre Basis auf den Wohltaten dieser Welt hat. Má je položena na to blahobytu tohoto světa. Der Wohlstand ist unsere Basis. A tak se blahobyt stal naší základnou. Und er kommt mehr und mehr bei euch auch an. A také k vám se stále více a více dostává. Ich sehe jedes Jahr, wie es hier vorangegangen ist. A já vidím, jak každý rok jste se posunuli někam. Sind wir nicht auch Schnäppchenjäger? Nejsme vyhledávači těch chuťovek. Ich finde es immer schlimm, wenn im Januar die Leute loslaufen. Nelíbí se mi to, když lidé vždycky v lednu jaksi vykročí. Wenn Ausverkauf ist, etwas billig kriegen. Wow, meine Trophäe. A když se objeví výprodej po novém roce, tak všichni to chtějí koupit. Aber Gott hat etwas völlig anderes und besseres mit uns vor. Ale Bůh má s námi něco úplně jiného a daleko lepšího. Römer 12 vers 18. Římanům 12:18. Wenn möglich. Je-li to možné, so viel an euch ist, pokud to záleží na vás, lebt mit allen Menschen im Frieden. Žijte se všemi lidmi v pokoji. Das ist eine vertiefende Anweisung, die Gott zu diesem Thema gibt. A to je taková prohlubující směrnice Boží k tomuto tématu. Wir sollen den Frieden suchen. My máme pokoj hledat. Der kommt nicht von alleine. On nepřijde sám od sebe. Friede komm, der kommt nicht. Když budete volat pokoji přijď, to on nepřijde. Ich muss mit dem herlaufen. Já musím běžet za ním. Ich muss mich darum kümmern. Musím se o to pokoušet, starat. Ich muss fast auf der Lauer liegen und sagen, da ist er und schnell zugreifen. Jako bychom na něj číhali a když se objeví, tak na něm vystartujeme, tady je. Du musst das wollen. Musím to chtít. Und fest im Auge. A musím to mít pevně ve svém pohledu, v té perspektivě. Frieden suchen und Frieden stiften. Takže hledat pokoj
a usilovat o ně. Das ist der Auftrag Gottes für dich und auch für mich. To je Boží úkol pro tebe a pro mne. Ich glaube für die meisten für uns bedeutet das eine Kehrtwendung um 180 Grad. A já věřím, že pro většinu z nás to znamená, že se musíme obrátit o 180 stupňů. In mancher Beziehung auch für mich. A v spoustě v některých věcech i pro mne. Es gibt eine Schwester in unserer Gemeinde. Existuje jedna sestra u nás ve sboru, kterou nemusím. Sie ist gegen Ausländer. Je proti cizincům. Beschimpft jeden Ausländer, der uns in die Gemeinde kommt. Nadává každému cizinci, který přijde do našeho sboru. Beschimpft Juden, die uns besuchen. Nadává Židům, kteří nás navštíví. Und lässt nicht mit sich reden. Nenechá si nic říct. Sie glaubt alleine richtig. Ona totiž věří všemu správně. Ich schon lange nicht, weil ich sie kritisiere. Já už vůbec ne, protože ji kritizuji. Auch nicht. Sie glauben alle nicht richtig. Starší také ne, protože oni taky nevěří všemu správně. Dann kommt im Januar eine andere Schwester, die ich sehr achte, auf mich zu. A pak v lednu za mnou přišla jedna sestra, které si velmi cením. Du musst am Montag zu der Maria gehen und ihr helfen. Ty bys měl v pondělí jít za Marii a pomoct ti. Ich? Já? Ich? Já? Ja, du. Ano, ty. Unmöglich. Nemožné. Ich bin nach Hause gegangen. A tak jsem šel domů. Hab gesagt, willst du das wirklich von mir? Skutečně to, pane, ode mě žádáš? Und dann wurde mir klar, hier bin ich dran, den Frieden zu suchen. A pak mi bylo jasné, že já jsem na řadě, abych hledal pokoj. Gab mit dem Wohnungseigentümer Probleme. Tam byly problémy s vlastníkem bytu. Ich bin zu ihr gegangen. Tak jsem šel za ní. Sie war ganz erwartungsvoll. Byla plná očekávání. Sag eine Bedingung. Řekla jednu podmínku. Du redest überhaupt nicht. Nebudeš mluvit vůbec. Oder wenn du redest, nur freundlich. A pokud budeš mluvit, tak jenom přátelsky, vlídně. Sonst gehe ich sofort. Jinak jdu pryč. Sie war freundlich. Ona byla přátelská. Ich habe mit den Leuten das Problem beredet, tak, lösen können. Tak jsem s těmi lidmi o tom problému mluvil, vyřešili jsme to. Wir waren fertig. Byli jsme hotovi. Sie sagte, ona řekla, du bist ein Engel. Ty jsi anděl. Und sie streckte die Arme aus. A roztáhla ruce. Und dann haben wir uns am Arm. A tak mě objala. Und ich habe für sie gebetet. Já jsem se za ní modlil. Das hätte ich vorher nie gedurft. To jsem předtím, to bych ani nesměl. Hätte auch nie das Verlangen gehabt. Ani bych neměl tu touhu. Jetzt schickt Gott mich zu dieser Frau, die mir Mühe macht. A teďka mě Bůh poslal za tou ženou, se kterou jsem měl problém. Löst das Problem. Vyřeš ten problém. Leute, und das ist das, was wir machen. A to je to, co musíme udělat. Wir haben alle solche Ecken. My všichni máme ty ostré hrany. Wir müssen losgehen. A musíme vyrazit. Wir müssen uns um 180 Grad drehen und genau das Gegenteil. Musíme se otočit o 180 stupňů a dělat přesný opak. Worauf haben wir unsere Augen gerichtet? Na co jsme zaměřili ty své pohledy? Bei den zwischenmenschlichen Beziehungen. V těch mezilidských vztazích. Die ist gegen Ausländer, die ist gegen Juden, die ist nur negativ. Ta je proti cizincům, Židům, je stále negativní. Keinen positiven Gedanken hatte ich für sie. Neměl jsem pro ní jedinou pozitivní myšlenku. Wir suchen die Fehler anderer. Jak hledají pokoj ti ostatní? Wenn ich einen Fehler finde. Když najdu nějakou chybu u nich. Und ich habe vielleicht recht an der Stelle. A možná, že jsem v právu, nebo mám pravdu v ten okamžik. A tak povyrostu. Ten nemá pravdu a já jsem ten správný. Není to nikdy závist, která nás žene? Wir machen gerne bei negativer Kritik mit. A my se často rádi připojujeme k negativní kritice. So, wenn ich was gegen Jarek hab, když mám něco proti Jarkovi, dann sag ich nicht ihm, du, tak mu to neřeknu ty, ale zajdu za Rosy a řeknu, víš co, ten Jarek? Ist das gut? Je to dobré? Das richtig? Sollen wir so leben? Je to správné, abychom tak žili? Ist das, wenn ich Zorn und Neid und Ärger mache, ist das richtig? Když působíme hněv, závist a zlost, je to správné? Nein. Ne, není. Suche den Frieden. Hledej pokoj. Lebe. Žij. Im Frieden. Žij v pokoji. Suche ihn mit allen Mitteln, diesen Frieden. Hledej ten pokoj všemi prostředky. Und es gibt Stufen, die wir gehen müssen, Schritte, die wir gehen müssen. A existují kroky, určité stupně, po kterých musíme jít.
Wenn ich mit mir selber keinen Frieden habe. A když já sám v sobě nemám pokoj, kann ich mit niemand anders in Frieden leben. Tak ani s druhými nebudu žít v pokoji. Und wenn ich Frieden habe. A když mám ten pokoj, dann gewinne ich nur. Tak zvítězím jedině, wenn ich den Frieden mit Gott suche. Když budu hledat pokoj s Bohem. Das ist die Grundvoraussetzung. To je základní předpoklad. Frieden mit Gott. Pokoj s Bohem. Frieden mit Jesus. Pokoj s Ježíšem. Und darum habe ich gesagt, Gemeinde ist Jesus. A proto jsem řekl, že církev je Ježíš. Frieden mit ihm, hab Frieden mit deiner Gemeinde. Když mám pokoj s ním, pak mám pokoj i se církví. Ich liebe Gemeinde. Miluji církev. Seine Gemeinde. Jeho církev. Und darum freue ich mich auf jeden Sonntag, wenn ich in seine Gemeinde gehen darf. A proto se těším na každou neděli, kdy mohu být v církvi. In Mülheim, das ist nicht meine Gemeinde, das ist Jesu Gemeinde. To shromáždění v Mülheimu, to není moje církev, ale Ježíšova. Und hier in Český Češin, das ist nicht eure Gemeinde. A tady církev v Českém Těšíně, to není vaše církev. Es ist Jesu Gemeinde. To je Ježíšova církev. Und wenn ihr mit Jesus im Frieden lebt, a když žijete v pokoji s Ježíšem, wie könnt ihr dann im Krieg miteinander leben? Tak jak byste mohli žít v nepřátelství vůči sobě navzájem? Das passt nicht. To nesedí. Irgendetwas ist Lüge. Vždy bylo něco lží. A ta musí pryč z našeho života. Frieden ist mehr als die Abwesenheit von Streit oder Krieg. Pokoj je více než absence sporu a války. Nach biblischem Verständnis. Podle biblického chápání. Ist Frieden eine echte Beziehung zu Jesus. Je pokoj správný postoj k Ježíši. Eine echte Beziehung zwischen Mensch und Gott. Je to správný postoj mezi člověkem a Bohem. Dieser unser großer Vater im Himmel. On je tím naším otcem v nebi. Er hat nach diesem Frieden Ausschau gehalten. A on se také snažil o ten pokoj. Er will den Frieden mit dir schließen. On chce s tebou uzavřít pokoj. Er ist auf der Suche. On jej hledá. Er wartet darauf, dass du auch suchst. A čeká na to, až ty začneš také hledat. Er gibt dir die Möglichkeit der echten Beziehung zu ihm. On ti dává tu možnost toho správného vztahu, opravdového vztahu s ním. Das, was wir alleine unmöglich können, das kann er uns schenken. To, co my sami nedokážeme, to on nám může darovat. Jesus möchte eine echte Beziehung zu uns. Ježíš chce mít s námi správný vztah. Wisst ihr, warum Jesus auf diese Welt gekommen ist und Mensch wurde? Víte, proč Ježíš přišel na tento svět a stal se člověkem? Weil er Frieden schaffen will. Protože on chce vypůsobit pokoj. Nicht den Frieden der Welt. Ne ten pokoj světa. Nein, den Frieden, den ich eben erklärte, den will er uns bringen. Ne, on chce ten pokoj, o kterém jsem právě hovořil, který jsem vysvětlil. Jesus hat Frieden in unser Leben. Ježíš vnesl pokoj do našeho života. In Epheser 2 Vers 13 heißt es. Ve Efeským 2:13 je napsáno. Da sagt Paulus. Tam Pavel říká. Denn er, Jesus ist unser Frieden. Neboť on Ježíš je naším pokojem. Er ist also der Friede. On je ten pokoj. Er ist die Gemeinde, er ist der Friede. On je církví, on je pokojem. Er ist alles für unser Leben. On je vším pro náš život. Und er sollte nichts anderes Platz haben. A tam by nemělo nic jiného mít už místo. Dafür ist Jesus am Kreuz gestorben. Proto Ježíš zemřel na kříži. Es war sehr erfolgreich, dass er gestorben ist. A to, že zemřel, bylo úspěšné. Wo wäre ich heute ohne meinen Herrn Jesus? Kde bych byl já dnes bez mého Pána Ježíše? Wer wäre ich? Kým bych byl? Ich bin immer noch so klein. Stále jsem takhle malý. Aber ich habe eine Krone bekommen. Ale dostal jsem korunu. Ich bleibe ein Sünder, aber ich bin ein begnadigter Sünder. Zůstávám hříšníkem, ale omilostněným. Und als der Begnadigte kann ich vor euch stehen. A jako ten omilostněný zde mohu před vámi stát. Ohne diese Gnade unmöglich. Bez této milosti nemožné. Ohne Jesus gäbe es seine Gemeinde nicht. Bez Ježíše by nebyla jeho církev. Gäb's uns alle hier nicht. My všichni bychom tady nebyli. Er ist das die Mitte unseres Lebens. On je středem našeho života. Epheser 2 Vers 13. Efeským 2:13. Jetzt aber in Christus Jesus. Nyní ale v Kristu Ježíši. Seid ihr, die ihr einst fern wart. Vy, kteří jste kdysi byli cizí. Durch das Blut Christi nahe geworden. Jste se stali blízkými skrze Ježíšovu krev. Sein Blut hat den Weg geöffnet. Jeho krev otevřela cestu od k Otci. Zu ihm. K němu. Das war der Grund.
To byl ten důvod. Sein Blut hat uns gewaschen. Jeho krev nás očistila. So beginnt unser Glaube am Kreuz. A tak naše víra začíná na kříži. Er ans Kreuz geschlagen, damit wir leben haben. On byl přibit na kříž, abychom my mohli žít. Und das gilt für jeden Juden und für jeden Heiden. A to platí pro každého Žida i pro každého pohana. Und es gilt für unser Miteinander. A platí to pro nás navzájem. Frieden ist auch Versöhnung. Pokoj, to je i usmíření. Und ein Leben, das dieser göttlichen Versöhnung entspricht. A život, který odpovídá tomuto božímu smíření, bychom měli žít. To by na nás měli druzí vidět. Všimnou si toho, když žijeme v pondělí, úterý, ve středu, když jdete do práce, když jsi doma, nebo jako důchodce, nebo když jdeš do školy. Všimnou si ostatní, že žiješ ten pokoj, to smíření? A on si to přeje. A já bych chtěl takto žít každý den. Já vím, že to ne každý den jde. Aber ich kann immer wieder mal neuen anfangen. Ale každý den mohu znovu začít. Und um Vergebung bitten. A prosit o odpuštění. Frieden ist der Zwilling von Gerechtigkeit und Wahrheit. Pokoj je dvojčetem od spravedlnosti a pravdy. Beides gibt es in unserer Gesellschaft nicht mehr. Obojí v naší společnosti chybí, schází. Hier haben wir 80 verschiedene Wahrheiten. My tady máme zhruba 80 různých pravd. Jetzt sagt den anderen, wir glauben ja alle, Jesus ist die Wahrheit. Ale my přece všichni věříme, že Ježíš je tou pravdou. Natürlich ist er die Wahrheit. Samozřejmě on je pravdou. Es gibt nur diese eine absolute Wahrheit. Existuje jenom ta jedna absolutní pravda. Aber leben wir die? Ale žijeme tu absolutní pravdu? Haben wir nicht unsere eigene Wahrheit? Nemáme my vlastní svou pravdu, takovou tu subjektivní? Spätestens dann, wenn der andere mit seiner Wahrheit kommt. Nejpozději tehdy, když ten druhý přijde s tou svojí pravdou. Ist wirklich Gerechtigkeit da? Je tady skutečně spravedlnost? Oder geht es nicht heute darum, wer sich am besten durchsetzen? A nebo jde spíše o to, kdo se prosadí? Mit der Gerichtsprechung bin ich schon lange nicht mehr zufrieden. A s soudními výroky už dávno nejsem spokojený. Entweder Angst vor den Muslimen. Buď tedy lidé mají strach z muslimů. Ganz schwache Worte. Velmi nízký rozsudek posouzení. Aber wenn dann eine alte Frau beim 10. Mal beim Schwarzfahren mit der Straßenbahn erwischt wird. Ale když starší žena je po desáté je chycena při tom, jak jede na černo, weil sie kein Geld hat, fährt sie schwarz. Protože si nechce koupit lístek do tramvaje, jede na černo. Und weil sie kein Geld hat, kann sie die Strafe nicht bezahlen. A protože nemá peníze, tak tu pokutu nezaplatí. Und nach 10 Mal oder 15 Mal, was macht man? Když to udělá po 15, tak co uděláme? No jednoduše ji zavřou. Ist das Gerechtigkeit? Je to spravedlivé? Könnte viele Beispiele. Spoustu příkladů bych mohl vyjmenovat. Ale ke spravedlnosti patří i milosrdenství. Gott ist gerecht, er ist die Gerechtigkeit. Bůh je spravedlivý a on je spravedlností. Aber er ist auch die Barmherzigkeit. Ale je také milosrdný. Sollten wir nie vergessen. To bychom neměli nikdy zapomenout. To patří k tomu. Zum Frieden gehört die Barmherzigkeit. Pokoji patří milosrdenství. Auch in unserem Leben. I v tom našem životě. Und dieser Frieden sollte sichtbar werden in unserem Leben. A ten pokoj by měl být v tom našem životě viditelný. Mělo by být vidět, že mám osobní vztah s Bohem. Také bych chtěl zmínit, co je základním úkolem následovníka Ježíše. Usiluj o pokoj. Snaž se jej získat vším úsilím. Halte Ausschau nach Frieden. Dívej se, vyhlíže jej. Überlege, wo sollte ich Frieden schaffen, mit wem habe ich noch ein Problem? Přemýšlej, jak jej vytvořit, s kým mám problém. Also, Frieden. Takže pokoj. In der Gemeinde. Ve sboru. Frieden. Pokoj. In der Familie. V rodině. Keine Familie, wo nicht auch immer wieder Unfriede ist. Asi není rodiny, kde se stále znovu neobjeví nepokoj. Und wenn ich ihn suche, ale když hledám pokoj, dann ist das Leben ganz anders. Pak je život jiný.
Víte, já už jsem 56 let ženatý. Prvních 24 let našeho manželství jsme oba dva byli nevěřící. Já jsem byl velký egoista. Hledal jsem, co by bylo pro mě dobré. Viděl jsem spoustu peněz. Tak jsem si říkal, když zajistím své ženě ten blahobyt, takže jsem udělal to nejlepší. Ale tak jsme se vlastně každý žili svým vlastním životem. Já jsem 200 dnů v roce cestoval po světě. A ona byla doma a vychovávala děti. A když jsme dospěli ke konci, tak Ježíš vstoupil do našeho života. A tak jsme se obrátili. Byla to úplná změna v našem životě. Teďka v březnu to bylo před 34 lety. A asi vám těžko popíšu, jak je krásný ten čas, ta doba. A naše manželství je stále hezčí. Že pro nás stále těžší se rozcházet. Než jsem přijel sem, tak jsem byl na biblickém týdnu ve Schwarzwaldu. A žena říkala, pojedu s tebou. Pak bude 14 dní v Česku a v Polsku, neuvidím tě, tak pojedu teďka s tebou. A včera mi řekla, už se těším, až přijedeš. K tomu musí směřovat manželství. A to funguje jenom tehdy, když budeme hledat pokoj. Každý z nás je originálem, každý je jiný. A každý má chyby, má svoje ostré hrany. A když budu neustále připomínat mé ženě ty její hrany, dělej to jinak, jak to, že to neděláš správně, tak nepřijde pokoj. A když ona mi bude říkat, udělej to jinak, nenechávej to tady ležet. My jsme se naučili jeden druhého přijímat v lásce. Takové, jací jsme. Z Gerharda neuděláš Jarka. Z Jarka neuděláš Gerharda. My zůstaneme originály, tak jací jsme. Ale vpuste Ježíše do vašeho života a on vás promění. Hledejte pokoj mezi svými sousedy. Kolik sousedů se hádá? O tu větvičku, která přerostla přes plot. A to jabko, které mu tam spadlo. Hledej pokoj na svém pracovišti. Přijmej svého kolegu, ať už je jak chce divný. Protože takovýto pokoj převyšuje veškeré pomyšlení. A jedno je důležité, musíš vždycky začít u sebe. Když se budu hádat s Rosiou, tak řeknu, on se musí omluvit. Ne. Ne, ty musíš začít, ať jsi přesvědčen, že máš pravdu nebo ne, musíš začít od sebe. Ty jsi aktivně zavázán k tomu, aby si hledal pokoj. A když i on je věřícím, tak musíme hledat oba dva ten pokoj. Věřte mi, že když oba dva, obě strany hledají pokoj a pak pláčou nad svými chybami, tak je to nádherný pokoj, nádherný pocit. A vzniká nové společenství a hluboké přátelství. Musíš chtít pokoj, i když ten druhý ho nechce. To je to, co potřebujeme. Nemusíš mít poslední slovo. Nemusíš mít pravdu.
Nech toho druhého, ať má taky pravdu. My víme, že pravdu má vlastně jenom Bůh. A co ti pomůže, když si budeš myslet, že máš pravdu? A kolik hádek a sporů vzniká i mezi staršími v církvích? Gerade um dieses Recht haben. Jenom proto, že někdo chce mít pravdu. Und ich habe, das muss ich jetzt auch sagen, diese 100 oder 90 waren's Brüder genossen die letzten Tage. Malinovice. A já jsem ty bratry, to množství bratří v Malinovicích si skutečně užíval. Ich habe gemerkt, wie die Herzen sich geöffnet. Viděl jsem, jak se jejich srdce otvírají. Wie Gott an ihnen gearbeitet hat. A jak Bůh na nich pracoval. Ich habe unglaublich viele Gespräche. Měl jsem spoustu rozhovorů, které jsem s nimi vedl. A slyšel jsem také mnoho těžkého a snažil jsem se pomoct. Ich nicht über den Frieden gesprochen. Nemluvil jsem o pokoji. Über Jesus und seine Gemeinde. Mluvil jsem o Ježíši, o jeho církvi, o životě s ním. Lebendiger Gottesdienst. O živé bohoslužbě. Wie wir miteinander umgehen. O tom, jak lidé spolu mají vycházet. A já věřím, že tam se něco stane a Pán Bůh pracuje i na vašich starších bratřích. A teďka takový malý vhled na Izrael. Pokoj v Izraeli. Je to utopie? Dává to smysl přemýšlet o tom? Celý svět žije v chaosu. Je tady boj o moc, přírodní katastrofy, skonání věku se blíží. Ale tady je pokoj. V Německu je pokoj. Už déle než u vás. Pokoj. A co je v Izraeli? Izrael má vždycky, je mu přisknutá vina. A dělají, co dělají, vždycky to dělají špatně. Vždycky je obvinují. Ale jaká je skutečnost? Izrael se stal ostrůvkem blahobytu, ostrůvkem bezpečí a ostrůvkem pokoje na Blízkém východě. Jednou se mi dostala statistika do ruky o průměrné délce života v různých zemích. Als ich das in der Hand hatte, habe ich an euch nicht gedacht, deswegen habe ich nach Tschechien nicht geguckt. A když jsem to měl v ruce, tak jsem tehdy nemyslel na vás, takže bych se podíval i na které místě jste vy v Česku. Aber ich kann euch so viel sagen, Finnland, Norwegen, Schweden liegen ganz vorne. Ale mohu vám říct, že Finsko, Norsko a Švédsko jsou hodně vpředu. Und die Schweiz hat so den 10. Platz. Švýcarsko je na 10. místě. Und wisst ihr, wer auf dem 12. Platz liegt? A víte, kdo je na 12. místě? Israel. Izrael. Weltweit. Na celém světě 12. místo. Takže 12. délka věku, které se dožívají. A proto, abyste se dožili dlouhého věku, proto je třeba splnit určité podmínky. Musíte žít v bezpečí. Potřebuješ pokoj. Potřebuješ určitou míru blahobytu. Potřebuješ dobrou lékařskou péči. To všechno máme v Německu. Ale jsme až na 34. místě. 22 plätze später als Deutschland. O 22 míst za Izrael. Ich glaube, dass ihr da irgendwo auch liegt. A věřím, že vy tam také někdy ležíte. Mezi 20 a 40 určitě budete. Ihr habt Wohlstand, vielleicht nicht so viel wie in Deutschland, aber ihr habt ihn und er wächst. Máte tady blahobyt, možná ne tolik jako v Německu, ale roste to. Ihr lebt in Sicherheit und unter Schutz. Žijete v bezpečí. Ihr habt eine gute medizinische Versorgung. Máte dobré zdravotní zabezpečení. Es ist da, um die Lebenserwartung zu steigern. A to jsou podmínky pro to, aby délka života rostla. Aber was mich besonders überrascht hat, war Israel. Ale to, co mě skutečně překvapilo, byl Izrael. Oder eigentlich nicht überrascht, wenn ich dort bin, habe ich das Gefühl, ich bin im Frieden. Ale ani vlastně mě to nepřekvapilo, protože když jsem tam, tak vždycky mám ten pocit pokoje. Über 30 Mal in Israel und ich habe immer die Sicherheit, den Frieden. Byl jsem tam víc než 30krát a vždycky jsem užíval toho pokoje. Auch jetzt, wo es um die Grenze herum brennt und kocht.
I teďka, když kolem hranic to všecko vře a hoří. Ich gehe noch dieses Jahr hin nach Israel und freue mich drauf. I tento rok tam pojedu a těším se na to. Aber der Hass auf Israel ist unglaublich, einzigartig. Ale nenávist vůči Izraeli je neskutečná, jedinečná. Er hat begonnen mit der Verheißung Gottes für sein Volk und für sein Land. Začalo to zaslíbením Božím, Božímu lidu. Eigentlich ist das ein Hass auf Gott. Ale v podstatě je to nenávist vůči Bohu. Zum Schwerpunkt die Ägypter, Muslimbruderschaft, die Perser. Vezmeme si třeba tu situaci v Egyptě, toho bratrství muslimského. Und so Hamas und Fatah. Hamas, Fatah. Alle wollen sie Israel vernichten. Všichni chtějí zničit Izrael. Wie heißt es im Psalm 83, Vers 5? Jak je to v 32. verši, 5. verši? Kommt auf, wir vernichten sie. 32. žalmu, 5. verši. Pojďme, zničme je. So dass sie kein Volk mehr sind. Aby už nebyli národem. Der Name Israel soll nicht mehr genannt werden. A jméno Izraele už nemá být zmiňováno. Steht im Psalm. To stojí v žalmu. Das könnte man heute so wortwörtlich nehmen. A dnes to můžete vidět, že se to naplňuje vlastně doslova. Der tiefste Abgrund der Bedrohung 1940er Jahre, Holocaust. Největší nebezpečí prožívali ve 40. letech s holokaustem. Und danach Gründung des Staates 48. A ve 48. vznikl Izrael, stát. 70 Jahre Israel im Krieg. Teďka je 70 let Izraele ve válce. Aber im Land Frieden. Ale v té zemi samotné je klid. Gottes Hand ist darüber. Protože Boží ruka je nad nimi. Unglaublich. Je neuvěřitelné. Es ist einfach nicht zu beschreiben. To se těžko dá popsat. Aber ich kann euch sagen, wer Israel vernichten will, wird den ganzen Erdball bedrohen. Ale kdo chce zničit Izrael, ten vlastně uvede do pohybu sněhovou kouli. Das Thema Frieden über Israel ist die Antwort und entscheidend für die Geschicke dieser Welt. A to téma pokoje pro Izrael je rozhodující pro pokoj na celém světě. Juden fragen einander heute. Židé se sami navzájem ptají. Wie steht es mit deinem Frieden? Jak je to s tvým pokojem? Die Frage, die sie ernsthaft stellen. A to je vážná otázka, kterou si kladou navzájem. Mit deinem persönlichen Frieden. Jak je to s tvým osobním pokojem? Denn sie wissen ja, dass sie in diesem Druck leben. Protože oni vědí, že ten problém mají. Und dann erst, wie geht es dir? A tak se ptají, jak se ti daří. Frag doch einmal, wie es Jerusalem geht. Ptejme se, jak se daří Jeruzalému. Noch ein Psalm. Taky ještě citát ze žalmu. 122, Vers 6. 122:6. Strebt nach dem Frieden Jerusalems. Usilujte o pokoj Jeruzaléma. Wünscht Jerusalem Glück. Přejte si pro Jeruzalém štěstí. Im Gartengrab steht ein schöner Stein. V tom zahradním hrobě nebo v zahradě Ježíšova hrobu je kámen. Pray for the peace of Jerusalem. Tam je nápis modlete se za pokoj Jeruzaléma. Wenn man berichtet, dass es dem jüdischen Volk gut geht, a když se objevují zprávy, že se Izraeli vede dobře, habe ich meistens Menschen getroffen, die sagen, das glaube ich nicht. Tak lidé většinou říkají, nevěřím tomu. Das heißt, mein persönliches Urteil, ich bin in dem Land gewesen, als Raketen flogen und ich war sicher. A já vám musím říct, to je moje osobní zkušenost, že jsem byl v Izraeli, i když lítaly rakety, já jsem se cítil bezpečně. Für die meisten Menschen, die sich nach der Gesellschaft ausrichten, sagen, ich habe Wahrnehmungsdefizite. A lidé, kteří většinou se dívají, kteří se dívají na to většinový názor, tak říkají o mně, že mám problém s vnímáním reality. Aber glaub mir, ich bin kein Spinner. Ale já neblázním. Glaub mir, ich bin realist. Jsem realistou. Ich bin kein Israel Fan. Nejsem fanouškem Izraele. Ich liebe Israel. Ale miluji ho. Weil Gott es liebt. Protože Bůh ho miluje. Weil es sein Israel. Protože to je jeho Izrael. Ich liebe Jesu Gemeinde, weil es seine Gemeinde ist. Miluji církev, protože to je Ježíšova církev. Und wenn ich diese Schwester genannt habe, mit der ich Probleme hatte. A když jsem zmínil tu sestru, se kterou jsem měl problém. Das heißt, dass wo ich Mensch bin, kann ich nicht alles das so immer schaffen, wie Gott das möchte. A protože jsem člověk, tak vlastně nedokážu vždycky udělat to, co si Pán Bůh přeje. Aber ich brauche die Spur. Gemeinde ist Jesu. Ale potřebuji to nasměrování a vědět, že církev je Ježíšova. Wenn ich die Gemeinde nicht liebe und sage, ich liebe Jesus, dann lüge ich. A když říkám, že miluji Ježíše a přitom nemiluji církev, tak lžu. Wenn ich sage, ich liebe Gott, když říkám, miluji Boha a nemiluji jeho vyvolený národ a zaslíbenou zemi, tak lžu, to patří k sobě. Izraelci
tomu říkají to, po čem touží, tomu neříkají pokoj, ale šalom. A když to přeložíme úplně, tak je to něco dokonalého. Unversehrt. Něco, co nepodléhá zničení. Shalom ist ein ganzes Jerusalem und kein geteiltes. Shalom je celý Jeruzalém, ne jenom ne nějaký rozdělený. Noch ein Psalm 122 Vers 6. A ještě jeden žalm 122 6. Suche die Unversehrtheit Jerusalem. Hledejte to nepomíjitelné v Jeruzalémě. Das ist unser Auftrag als Gläubige. To je náš úkol jako věřících. Ne dva státy, rozdělený Jeruzalém a podobně. Ten nezničitelný, nepomíjitelný Jeruzalém, to je klíč pro tento svět. To je to místo, kde byl Pán Bůh doma. Kde byl jeho chrám. Kde mělo bydlet jeho jméno. A to je také to místo, kam se Ježíš vrátí, až přijde podruhé. On přijde na Olivovou horu v Jeruzalémě. Vidíte, že ten obraz Jeruzaléma patří do toho hledání pokoje. Dostávám se k závěru. My bychom měli pokoj chránit a pečovat o něj. Každá matka ví, co je hegen. Co je pečování o dítě. Streicheln, gutes tun. Dobře, takže takové to mazlení s dítětem. Tam je máte ty malé děti. Tam jsou ty maminky. Ty se těší z těch svých malých dětí. Koukají se na ně, aby se jim zestalo, mají o ně péči. Chtěli by, aby vyrostli a byli v pořádku. To si přejí matky, že jo? To je vaše přání srdce. Takže hledejte pokoj a budete ho mít. A my muži spolupracujeme. Když nebudeme spolupracovat, tak to nedosáhneme. Já už nemám tak malé vnuky. Za dva měsíce, dá-li pán, budu pradědečkem. Představte si, stojí tu před vámi pradědeček. Těším se na to. Wenn du den Frieden hegst und pflegst. Takže když ten pokoj, když o něho pečuješ, dann kommt er zurück auch in dein Herz. Tak se dostane zpět i do tvého srdce. Die Mutterliebe zu den Kindern wird erwidert. Ta láska matek k dětem je opětována. Und ermutigt alle Friedensstifter. A zkuste pozbuzovat všechny, kdo usilují o pokoj. Sie brauchen das. Oni to potřebují. Zwei Worte aus Johannes zum Schluss. Dvě slova z Janova evangelia na konec. 14:27. Takže 14:27. Frieden lasse ich euch. Pokoj vám dávám. Meinen Frieden gebe ich euch. Svůj pokoj vám zanechávám. Nicht wie die Welt gibt. Ne takový, jaký dává svět. Ten vám dávám. Euer Herz werde nicht bestürzt. Vaše srdce, ať se nechvěje, seid auch nicht furchtsam. A neděsí. Wofür sollten wir uns fürchten, wenn Jesus unser Herr ist? Čeho bychom se měli bát, když Ježíš je naším pánem? Und Johannes 16:33. A Jan 16:33. Das habe ich zu euch geredet, damit ihr in mir Frieden habt. To jsem vám říkal, abyste ve mně měli pokoj. In der Welt habt ihr Bedrängnis. Ve světě máte nepřátelství. Aber seid guten Mutes. Ale pozvedněte oči. Ich Jesus habe die Welt überwunden. Já, Ježíš, jsem zvítězen nad světem. Voraussetzung für dieses Hineintauchen in den Frieden ist eine wichtige und das soll die letzten Gedanken sein. A to jsou ty důležité podmínky pro to, abychom se ponořili do pokoje. Es ist die Umkehr deines Lebens zu Jesus. Jde o naše obrácení k Ježíši. Das was mit meiner Frau und mir vor 34 Jahren geschehen ist. To co se stalo se mnou a s mojí ženou před 34 lety. Nur auf dieser Basis sind wir überhaupt fähig über Frieden nachzudenken. Jenom díky tomu jsme schopni přemýšlet o pokoji. Bist du umgekehrt?
obrátil ses? Ist Jesus dein Herr? Je Ježíš tvým pánem? Wohnt er in deinem Herzen? Žije ve tvém srdci? Ihr müsst mir das nicht beantworten. Nemusíte mi to na to odpovědět. Měli byste si to odpovědět sami před sebou. Wenn nicht, kehrt um. Pokud jste se neobrátili, pak se obrať. Um zum einen ein Stück in diesem Frieden noch leben zu können. A aby si mohl žít alespoň kousek v tom pokoji. Und noch viel wichtiger, um einmal mit Jesus zusammen diesen Frieden in der Ewigkeit. A ještě důležitější věc, aby si mohl žít s Ježíšem v pokoji. Im Frieden leben heißt lebenswichtiges Wasser im Überfluss zu haben. A to je to nejdůležitější, a je to důležitější než náš blahobyt. Das ist alles, was ihr braucht. To je to, co potřebujeme. Und nur Jesus kann dir das schenken. A jenom Ježíš nám to může darovat a nedostaneš to nikde jinde. Ich hoffe, ihr habt ab heute alle ein neues Ziel. Já věřím, že ode dneška budete mít ten nový cíl. Ein bisschen umkehren, ein bisschen mehr umkehren. Abyste se obrátili ještě víc. Ab jetzt heißt es, ich suche den Frieden. A řekli si, teď budu hledat pokoj. Jesus, schenk mir deinen Frieden. Pane, daruj mi ten svůj pokoj. Schenk mir, dass ich in diesem Frieden, deinem Frieden, leben kann und will. Ježíši, daruj mi, abych mohl žít v tom tvém pokoji. Lass uns beten. Pomodlíme se. Postavíme se. Geliebter Herr Jesus, ich danke dir, dass du heute morgen zu uns geredet hast. Milovaný Pane, já ti děkuji, že jsi dnes ráno k nám promlouval. Ich danke, dass du unser Friede bist. Děkuji ti za to, že ty jsi naším pokojem. Wir können das gar nicht buchstabieren. A ani to neumíme hláskovat. Du bist gekommen in diese Welt, um uns aus der Dunkelheit zu holen ins Licht. Ty jsi přišel do tohoto světa, aby si nás vyzvedl z temnoty na světlo. Um unseren Hass und unseren Zorn zu vernichten. Aby si zničil naši nenávist, náš hněv. Und um Liebe und Frieden und Barmherzigkeit in unsere Herzen zu sehen. A aby si zasel do našeho srdce lásku, milosrdenství a pokoj. Wir danken dir dafür. Děkujeme ti za to. Wir danken dir, dass du dich hingegeben hast, damit wir dieses Leben im Überfluss haben. Děkujeme ti za to, že ses ty daroval, aby jsme my mohli žít v dostatku. Ich bitte dich, rede zu jedem einzelnen. A já tě prosím, aby si promlouval ke každému jednotlivě. Nimm du jedes Herz aller hier Anwesenden in deine Hand. Vem do své ruky srdce každého jednoho, kdo je přítomen. Und lass uns dir folgen. A dej, abychom tě následovali. In deiner Liebe. V té tvé lásce. In deinem Frieden. V tvém pokoji. In deiner Barmherzigkeit. Ve tvém milosrdenství. Amen. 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 Posadíme se. Ich denke, es ist gut, wenn wir noch einen Augenblick Stille haben. Věřím, že bude dobré teď, když budeme mít chvilku osobního ztišení. Nehmt einfach die Zeit für euch selber noch einmal nachzudenken. Zkusme teď chvíli přemýšlet o svém životě, o sobě samých. Und vielleicht den ersten Schritt zu überlegen, den ihr gehen wollt. A přemýšlejme možná o tom prvním kroku, který cítíte, že ve svém životě momentálně musíte udělat. Vielleicht auch ein gutes Stück Bereinigung. Možná, že v tom bude i nějaké očištění. Bevor wir dann in die Mahlfeier gehen. Než přistoupíme k